Pojď, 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 zaber! Pojď, polož! Začáru, začáru, dobrý. Pěkně, pojď! Krásně. Pěkně jdeš, Peťo. Pojď a dýchej, dýchej, dýchej. Raz. Dva. Tři. Zaber, zaber. Raz. Dva. Dobře jedeš. Tři. Ještě jednou, pojď. Hoď a běž. Ups, drej, drej. Pojď, pojď, pojď už. Čup, čup, taj, taj. Dobrý, dobrý, paráda. Perfekt. Se hoď a běž. Hoď mou dolů taky. Super, dobrý tempo. Perfekt. Poslední hop. Pojď, pojď, vydýchávej. Dýchej. Trapni ho. Tak, jo, no, no, no. Super, jo, no, a na sebe. Dobrý, pojď, vidíš to, super, super, je, dobrý tempo. Pojď, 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 kozej mu. Dobrý, trochu tam můžeš, dobrý, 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 jeď. Pojď. Vem ho. Pořádek. Šest, dobrý, pojď, jeď. Čtyři, dva, jedna. Pojď. Vyklusávej a vydýchávej. Dýchej. Vydýchni, tak vydýchni. Pojď, pojď, pojď! Pojď, zaber! Dýchej je, pojď! Zaber, nepovoluj, po dvou, pojď! Pojď, zaber! Důka, zaber už, to napálo, je to jen kousek, zaber! Zaber! Pojď, prosím, pojď schodu! Pořádně po něm, pořádně! Dobré, 36.